zastavil, to je blbec, to neměl stopovat. Ty vole, tady vlastně. To neměl stopovat, to je blb. On jízo, chudý si kokot. To jsi neměl zastavit, měl to nechat jet, vole. Tyško, aby to bylo souvislé video nějaké, víš co? Nevadí. Ale dali tak dobře. Každopádně dobře ty, dobře. Dobře kádr, dobře jsme dali, hochu. A Jura taky dával. Já točilo nes. Hej, a teďka dole, doprava, doprava, za autem, za autem. Vy flundry! Umřete! Umři! Kdybych tak náhodou měl pocit, že jsi sám, se s tou mechovou do piči jdi. Jsi rovno, ty vole, fakt ochu, značka do piče, tak to musím natočit do chvečkej. Ochu, to je značka, že jsi v piči. Počkej, tady vyfotím, ochu.